A já mám baby prostě. Zdar, já jsem Richie Larpa, tohle je rapper Garnet z FBB labelu a účinkující do klipu, který právě teď stříháme a natáčíme. Zároveň jsme se pro vás rozhodli udělat sestřih z natáčení, abyste nahlédli do našeho zákulisí, jelikož všichni nemůžeme být dokonalí a občas se nějaká ta chyba ukáže. A aby to bylo skvělý, tak to dáme do černobílí, jako to dělají Američani. Přeji hezkou sledovanost. Natáčí, tak dělej freestyle. Ty vole, teď jsem ti říkal, že tam nemáš chodit. Jsi jak skvělá, tyjo. Nevím, jestli můžem také dál bejt. Jsi jak malej. Já, že jsem jak malej? No to si děláš prdel, ty vole. Ne, nedělám, to už mám. Tak víš co, běž si za tím svým Krištofem Kolumbusem a táhni do hajzlu. Jdu. Přisni mě. Natáčíme. Milenci se milujou. Ne, znova, vo. To děláš na schvál, vidíte, behind the scenes. No. Akce. Ty budeš nevěrná, s tím kokotem. Já. Jo. Ne, dobře, už jedeme. Akce. Tak, udělám. OK, akce. Jo, dokonalost, dokonalost. Stop. Ty tam seš vidět. Dobrý, už ne. A jeden, dělej. Dělej přehnaný pohyby. Kurva, to zrazu bude. Teď vítlem. Hrozný hluta, největší kalba, vole. Behind the scenes. Natáčíme klip, dámy a pánové. Jo, největší kalba. Jak se dělá West Coast, kurva? West Coast, křivý ruce. Já nevím už, 9. Já nevím už, kurva fix. Sufurský. A tady ten volant Volkswagen, to jsem vyráběl já v Kostavu. Kurva, už je zelená, vole. Hej, kamo, závody, jo? Ani hovno, vole, si neučurnu. A jak dneska je pík, vole, já do ní mám cececích, vole. No, a není vidět, protože okna jsou úplně v hajzlu. Náš vyjebanej hůd, to je náš vyjebanej hůd. To je náš vyjebaný dvůr. A stop, OK. No tak máme to hotový, Joši. Ale dáme si to cigáro, ne? Jo, OK. Máš je u sebe. Podívám se, počkej. Kurva, nemám ty cigáro. Ty víš, jak je abstiák, ty vole. Hele, co ty zase kupala na pumpě v Litnici? Počkej, já mám cigarety, dej si na Marlboro, ty sračky nekuř. Ty vole, tak nikdy na cigáro, se tam schová, nám jsou při horších časech. Či ty nekouříš vlastně, víš? Ne, jsem nekuřák. Ani dobře. Nevím, co dělají cigarety v mým kapse. Dobře děláš, kámo. Ty vole, ono to natáčí. Kurva.